Dobrý den, Dagmar Stráhalová, Asociace pro certifikaci značka kvalitní firma. Pane Adamský, já vám volám ohledně vaší spokojenosti s firmou KK Stav Konkret SRO jejich kvalitou, neboť usilují o značku kvalitní firma ověřeno zákazníky. Mohu vám položit několik otázek? Povídejte. Dovoluji si vás informovat, že vaše odpovědi jsou nahrávány. Mohl byste mi uvést stručný popis zakázky nebo spolupráce s firmou KK Stav? A co pro nás dělají? Ano, vlastně co bylo obsahem vaší spolupráce? Naší spolupráce dělají pro nás betonové podlahy. Ano. A kdy byla vaše zakázka dokončena nebo spolupráce? Myslím v letech, jestli třeba v letošním roce nebo v loňském roce. Letos s nima budeme dělat tento týden. Ano. A myslím, že jinak loni, že jsme s nima dělali. Ano. Jinak letos nic až teď. Až teď teprve bude. Dobře. No, a jak jste se o firmě KK Stav Konkret SRO dozvěděl? Pane Jana, já ani nevím. Ani nevíte? Nespomenete si? Ne, vůbec ani nevím. Poručil, nebo... A co bylo pro volbu firmy KK Stav Konkret SRO rozhodující, jestli budete vědět? Cena určitě. Cena. A jak hodnotíte kvalitu dodaných zakázek? Mám tady stupnici 1 až 5 s tím, že 1 je nejlepší tak jako ve škole. Jedničku. A jak hodnotíte kvalitu poskytovaných služeb od této firmy? Zase mám stupnici 1 až 5. Dvojku bych dal. Dvojku. A co by se třeba zde navrhoval zlepšit? Čistá jednička to není? Není. Pan majitel toho má moc a trochu někdy vážné komunikace, ale jinak to je dobrý. Vždycky se domluvíme, nakonec. Já tady mám tady otázku, jak hodnotíte kvalitu komunikace, takže tak jsem vás předběhl. Vy jste mě předběhl, no. Takže tady byste uvedl tady tu dvojku s tím, že někdy čekáte. No. Jo. A jak hodnotíte řešení případných problémů, pokud tedy nějaké nastanou? Úplně v pohodě. Takže všechno vyřešej, bez problémů. Ano. A jak hodnotíte chování pracovníků a zaměstnanců této firmy? No, dobře. Takže tam můžu dát také jedničku. Můžete. A jak hodnotíte schopnost dodržování toho, co se týče slíbené ceny, dodací lhuty a podobně? Není problém. Není problém. Můžeme dát také jedničku. No. A chybí vám něco v nabídce produktu a služeb této firmy? Asi co od nich chci, to mám. Ne, nepotřebuji nic. Asi ne. A doporučil byste tuto firmu ostatním jako kvalitní firmu? Určitě. A měl jste již možnost třeba někomu doporučit? Třeba se někomu zmínil, nebo... Možná i jo. A jakou firmu byste vy osobně doporučil nebo nominoval pro certifikaci a značku kvalitní firma? Díky její kvalitě a vaší spokojenosti. Z jakéhokoliv oboru, jestli máte třeba zkušenosti dobré ještě s nějakou jinou firmou a mohli bychom jste doporučit? Koho bychom doporučili, s kým jsme spokojení? Třeba jsou dobrý Sam Litomyšl. Sam Litomyšl, takže jak to slyším, S.A.M. Litomyšl. Dobře. A souhlasíte s uveřením vaší reference na www.kkstav.cz a www.kvalitnifirma.cz? Jo, můžete. A jak byste na závěr zhrnul vaši spokojenost s touto firmou? Jaké vaše zhodnocení nebo doporučení, které bychom mohli zde uvést? Jak bychom to mohli zrekapitulovat tu vaši spolupráci? Rychlý, kvalitní, levný? Může být. Souhlasíte s uveřením této nahrávky na www.kkstav.cz a www.kvalitnifirma.cz? Klidně. Já vám děkuji za vyplnění dotazníku.